Cházíme se v Poličce na mistrovství Evropy ve slalomu na skateboardu. Přijelo nám letos 81 riderů z celého světa. Je tady úřadující mistr světa Janis Kuzmin z Lotyšska a úřadující mistrně světa Lynn Kramer z USA. Jsou tady rideři z Brazílie a vlastně celá evropská špička. Pojedeme to 2 dny, první den se jdou 2 slalomy, obřák a speciální slalom a potom neděli v finále přímo v centru Poličky, a kde se rozhodne o mistru Evropy. Myslím, že to jsou jedny z top, možná absolutně top slalomových závodů na světě. Že to je obrovská skupina lidí, organizátorů, který každý rok makají na 120% a snaží se udělat ty nejlepší závody. A zase o kus lepší než ten minulý rok. Víš, že to je setkání lidí z celého světa, který milují jednu věc vlastně v malém městě a udělá se takový víkendový sousedství. A že Polička je skvělá party a závody, kam se sjíždí celá špička. Neděle je tradice. Doufám, že vám to vydrží, že nám to budou pořád tak krásně milé zavírat na kraji, ale neděle je tradice, jednak je to fakt vynikající místo prostě na takovýhle závody. A je to v centru města, takže úplně ideální spot pro nás. Specifické místo, protože na jedné straně je krásný rybník a na druhé straně je přírodní val. Takže taková tribuna vlastně, ze které je možný sledovat ty ridery, který přímo jako pod těma divákama jezdí. A když tam zasvítí sluníčko, tak si myslím, že ta atmosféra tam je skvělá, protože to je úplně v centru Poličky a je to obrovská tradice. A je to takový ten finálový den, kdy tam ty rideři jedou kousek vedle sebe, jsou tam ty 2 dráhy tělo a tělo. Česko zemí požadavek 16,63.
že to letos byly jedny z nejlepších závodů, který se nám podařilo dělat a chtěl bych ze srdce poděkovat všem, kteří nás dlouhodobě podporují, kteří přidali ruku k dílu, protože bez vás by to nešlo. A pojďte s náma skateovat.